Magistr Andrej Vasilič Kovrin byl unavený a měl pocuchané nervy. Neléčil se, ale jak si mimochodem při láhvi vína pohovořil s přítelem lékařem a ten mu poradil, aby strávil jaro a léto na venkově. Zrovna vhod přišel dlouhý dopis od Taťány Pesocké, která ho prosila, aby přijel k ním do Borisovky a nějaký čas tam pobyl. A on se rozhodl, že se opravdu musí projet. Dům Pesockých byl ohromný, se sloupy, selvy, z nichž opryskala štukatura a s lokajem ve fraku dole u podjezdu. Starý park, ponurý a přesný, upravený na anglický způsob, se táhl od domu až k řece a tam končil s rázným, příkrým hlinitým břehem, na němž rostly sosny s obnaženými kořeny, podobnými kosmatým tlapám. Dole se nevlídně leskla voda, s žalostným pískotem přelétaly sluky a věčně tu byla taková nálada jen sednout a psát baladu. Za to přímo u domu, ve dvoře a v ovocném sadě, který se školkami zaujímal 30 hektarů, bylo veselo i za špatného počasí. Takové podivuhodné růže, lilie, kamélie, takové tulipány všech možných barev, od jasně bílé až po černou, jak saze, a vůbec takové bohatství květů Kovrin nikde jinde neviděl. Bylo ještě časné jaro a největší nádhera květnic byla dosud skryta ve sklenících, ale už to, co kvetlo podél alejí a tu a tam na záhonech, stačilo, aby se člověk při procházce sadem cítil v říši něžných barev. Zvlášť v ranních hodinách, kdy se na každém lístku třpitila rosa. Kovrin přijel k Pesockým večer k 10. hodině a do půlnoci rozmlouval s Táňou a jejím otcem Jegorem Semjoničem. Pak se šel s dívkou projít do sadu. Bylo chladno. Tánin široký, velmi vážný, prokřehlý obličej s jemným černým obočím, vyhrnutý límec kabátu, který jí bránil volně pohybovat hlavou, a ona celá, štíhlá, pohublá, s vykasanými šaty, aby se neurousala, Kovrina jaksi dojímala. Pane Bože, tak ona už je dospělá. Když jsem odtud posledně odjížděl před 5 lety, byla jste ještě úplné dítě, byla jste taková vytáhlá, dlouhonohá, ještě jste nosila krátké šatičky, můj Bože, co udělá čas. Ano, 5 let, hodně vody uteklo od té doby. Řekněte, Andreji, upřímně, vy jste nám odvykl? Vlastně, proč se ptám, jste muž, žijete si svým vlastním zajímavým životem, jste někdo? Odcizení je tak přirozené. Ale ať už je to, jak chce, Andreji, já bych ráda, abyste nás považoval za své. Máme na to právo. Já vás za svoje považuji, Táňo. Čestné slovo? Ano, čestné slovo. Vy jste se dnes divil, že máme tolik vašich fotografií. Vždyť víte, že vás můj otec zbožňuje. Někdy se mi zdá, že vás má radši než mě. Je na vás pyšný. Jste učený, neobyčejný člověk. Udělal jste skvělou kariéru a on je přesvědčen, že jste takový, protože on vás vychoval. Já mu to nevyvracím. Proč? Už začínalo svítat podle toho, jak se rýsovaly koruny stromů a kotouče dýmu ve vzduchu. Zpívali slavíci a z polí se ozývalo volání křepelek. No, je čas jít spát, řekla Táňa. A taky je zima. Vzala ho pod paží. Díky, Andrej, že jste přijel. Máme nezajímavé známé a i těch je málo. Máme jen sad, sad, sad a nic víc. Vysokokmen, polokmen, zasmála se Aport, Reneta, Borovinka, očkování, roubování. Celý náš život se točí kolem sadu. Mně se dokonce nikdy nezdá o ničem jiném než o jabloních a o hrušních. Ovšem, je to hezké, ale tu a tam zatouží člověk pro změnu i po něčem jiném. Pamatuji si, jak jste k nám kdysi jezdíval na prázdniny nebo jen tak a jak bylo hned v domě cítit jakousi svěžest a všechno se rozsvětlilo, jako když se z lustru a z nábytku stáhnou povlaky. Já byla tenkrát malé děvče, ale cítila jsem to. Hovořila dlouho a s velkým zápalem. Kovrina z ničeho nic napadlo, že během léta může přilnout k tomuto drobnému, slabému, řečnému stvoření.
Může se nechat unést a zamilovat se. V jeho i její situaci je to docela možné a přirozené. Ta myšlenka ho dojala a rozesmála. Naklonil se k milé, ustarané tváři a tiše zaspíval. O Něgine, já vášní planu, já vroucně miluju Taťanu. Když přišli domů, Táňin otec už byl na nohou. Kovrinovi se nechtělo spát. Rozpovídal se se starým pánem a vrátil se s ním do sadu. Jegor Semjonič byl veliký, rozložitý, břichatý a trpěl záduchou, ale chodil tak rychle, že nebylo lehko mu stačit. Vypadal velice ustaraně, věčně kam si pospíchal a tvářil se, jako by bylo všechno ztraceno, kdyby se spozdil o jedinou minutu. Tak co univerzita, milý brachu? Ty se ponejvíc zabýváš filozofií, že? Ano, přednáším psychologii a zabývám se filozofií. No, a neomrzí tě to? Naopak, žiju jen tím. Jinu, dej Bůh, prohodil Jegor Semjonič a zamyšleně si hladil šedivé licousy. Dej Bůh, mám z tebe moc velkou radost, moc velkou, brachu. Ale najednou zbystřil sluch, zatvářil se hrozivě, rozeběhl se stranou a už zmizel mezi stromy. Kdo to přivázal koně k jabloni? Ozval se jeho zoufalý, srdce rvoucí křik. Který darebák, který bídák se to opovážil přivázat koně k jabloni? Bože můj, jen všecko zkazit, zničit, zbřídit, spustošit. Sad je zničený, je posadu, bože můj. Když se vrátil ke Kovrinovi, vypadal mrzutě a zničeně. Co člověk svede s těmi zatracenými lidmi, řekl plačtivým hlasem a zašermoval rukama. Štěpka vozil v noci hnůj a přivázal koně k jabloni. Omotal mizera opratě tak stuha, že na třech místech odřel kůru. Ňup jeden, pověsit ho je málo. Když se uklidnil, objal Kovrina a políbil ho na tvář. No, jak jsem říkal, dej Bůh, vypravil ze sebe. Jsem moc rád, že jsi přijel. Nesmírně rád. Děkuji ti. A pak se svým někdejším schovancem obešel celý sad a ukázal mu všechny skleníky, výhřevny, gruntové přístřešky a své dva včelíny, které nazýval zázrakem našeho století. Zatímco chodili, vyšlo slunce a jasně ozářilo sad. Oteplilo se, Kovrin cítil, že bude jasný, veselý, dlouhý den a uvědomil si, že je teprve začátek května a ještě přijde celé léto, právě tak jasné, veselé a dlouhé. A náhle se mu v prsou hnul radostný mladý pocit, jaký mýval v dětství, když pobíhal po tomto sadě. A sám objal starého muže a něžně ho políbil. Dojati se vrátili domů a zasedli ke stolu, kde ze starodávných porcelánových misek pili čaj se smetanou a přikusovali syté, mastné preclíky. A tyto drobnosti znovu připomněly Kovrinovi jeho dětství a mládí. Čekal, až se vzbudí Táňa, aby si s ní vypil kávu, prošel se, pak se odebral do svého pokoje a zasedl práci. Pozorně četl, dělal si poznámky a jen tu a tam zvedl oči, aby se podíval na otevřená okna nebo na čerstvé, ještě orosené květiny ve vázách na stole. A zase sklonil oči ke knize a měl pocit, že se v něm každá žilka chvěje a jen hraje radostí. Ale i tady na venkově vedl Kovrin týž nervózní a neklidný život jako ve městě. Hodně četl a psal.
Učil se italsky a když byl na procházce s rozkoší, myslel na to, že zase brzy usedne k práci. Spal tak málo, že se tomu všichni divili. Usnul-li ve dne na půl hodinky, nespal pak už celou noc. A po bezesné noci se cítil čilý a veselý, jako by bylo všechno v nejlepším pořádku. Hodně mluvil, pil víno a kouřil drahé doutníky. K Pesockým často téměř denně přijížděly statkářské slečny ze sousedních vesnic, hráli s Táňou na klavír a zpívali. Někdy přijíždíval mladý muž, soused, který dobře hrál na housle. Kovrin dychtivě poslouchal hudbu a zpěv, ale zmáhalo ho to, což se fyzicky projevovalo tím, že se mu klížily oči a hlava se mu klonila na stranu. Jednou po večerním čaji seděl na balkoně a četl. V saloně zatím Táňa, soprán, jedna ze slečen kontraalt a mladý houslista cvičili známou Bragovu serenádu. Kovrin se zaposlouchával do slov, byla ruská, ale ne a ne porozumět jejich smyslu. Konečně, když odložil knihu a pozorně se zaposlouchal, pochopil. Dívka chorobné obraznosti slyšela v noci v sadu jakési tajemné zvuky, tak krásné a podivné, že je musela považovat za nebeskou harmonii, která je nám, smrtelníkům, nepochopitelná a proto zas odlétá zpátky do nebe. Kovrinovi se začaly klížit oči. Vstal a celý zmalátnělý se prošel hostinským pokojem a pak salonem. Když píseň dozněla, vzal Táňu pod paží a vyšel s ní na balkon. Mně dnes od samého rána nedá pokoj jedna legenda, řekl. Nepamatuji se, jestli jsem ji někde četl nebo slyšel, ale je to jakási podivná legenda, kterou nelze s ničím srovnat. Říkám rovnou, že nemá hlavu ani patu. Před tisíci lety šel jakýsi černě oděný mnich pouští kdesi v Sýrii nebo v Arábii. Několik mil od místa, kudy šel, viděli rybáři jiného černého mnicha, který zvolna kráčel po hladině jezera. Ten druhý mnich to byla Fata Morgana. Teď zapomeňte na všechny zákony optiky, které legenda, jak se zdá, neuznává a poslouchejte dál. Z té Faty Morgány vznikla druhá Fata Morgana, z té pak třetí, takže obraz černého mnicha se začal přenášet z jedné atmosférické vrstvy do druhé. Viděli ho hned v Africe, hned ve Španělsku, hned v Indii, hned na dalekém severu. Nakonec přestoupil hranice zemské atmosféry a teď bloudí po celém vesmíru. A pořád se nemůže octnout v podmínkách, v nichž by se ztratil. Možná, že ho teď vidí někde na Marsu nebo na některé hvězdě Jižního kříže, jenže má milá. Hlavní jádro legendy je v tom, že právě tisíc let poté, co šel mnich pouští, padne Fata Morgana znovu do zemské atmosféry a ukáže se lidem. A těch tisíc let je prý už u konce. Podle legendy musíme černého mnicha čekat, ne-li dnes, tedy zítra. Divná Fata Morgana, řekla Táňa, již se legenda nelíbila. Ale nejpodivnější je, zasmál se Kovrin, že si ne a nemohu vzpomenout, odkud mi ta legenda vlezla do hlavy. Četl jsem ji někde, nebo slyšel, nebo se mi snad o černém mnichovi zdálo. Přísahám Bohu, nevzpomínám si. Ale ta legenda mě zajímá. Dnes o ní přemýšlím celý den. Nechal Táňu odejít k hostům, vyšel z domu a v zamyšlení se prošel kolem záhonu.
Slunce už se sklánilo. Květiny, protože byly právě zality, vydávaly vlahou, dráždivou vůni. V domě zase začaly zpívat a housle působily z dálky dojmem lidského hlasu. Kovrin usilovně vzpomínal, kde slyšel nebo četl legendu. Zvolna odešel do parku a nepozorovaně se dostal až k řece. Po pěšině proplétající se po srázném svahu mezi obnaženými kořeny se stoupil k vodě, polekal sluky a vyplašil dvě kachny. Na ponurých sosnách se ještě tu a tam odrážely poslední paprsky zapadajícího slunce, ale na hladině řeky byl už úplný večer. Kovrin přešel po lávce na druhou stranu. Leželo před ním široké pole mladého, ještě nekvetoucího žita. Nikde lidského obydlí, nikde živé duše. Zdálo se, že pěšina, půjde-li po ní, ho zavede na ono neznámé, záhadné místo, kam právě zapadlo slunce a kde tak široce a velebně planou červánky. Jaký prostor, svoboda a ticho, pomyslil si Kovrin cestou po pěšině. A zdá se, že celý svět se na mne dívá, zatajil se a čeká, že ho pochopím. Tu ale přeběhly požitě vlny a lehký večerní vánek se něžně dotkl jeho nepokryté hlavy. Za chvíli nový závan větru, ale už silnější, že to zašumělo a z pozadí se ozvalo tlumené hučení sosen. Kovrin se zastavil a stanul. Na obzoru se jako vichřice nebo smršť zdvíhal od země k nebi vysoký černý sloup. Obrysy měl nejasné, ale na první pohled bylo zřejmé, že nestojí na místě, nýbrž se pohybuje strašnou rychlostí. Pohybuje se právě směrem sem, přímo na Kovrina, a čím víc se blíží, tím je menší a jasnější. Kovrin uskočil stranou do žita, aby mu ustoupil z cesty, a jen tak se mu to podařilo. Mnich v černém šatě s šedivou hlavou a černým obočím, s rukama skříženýma na prsou, přeletěl kolem. Jeho bosé nohy se nedotýkaly země. Když už přeletěl asi na tři sáhy, ohlédl se na Kovrina, kývl hlavou a usmál se na něj laskavě a zároveň potměšil. Ale jaká bledá, strašně bledá, hubená tvář. Zase začal růst, přeletěl přes řeku, nehlučně narazil na hlinitý břeh a sosny, prošel jimi a rozplynul se jako dým. No tak vidíte, zakoktal Kovrin. Legenda má tedy pravdu. Aniž se snažil vysvětlit si ten podivný jev, spokojen už s tím, že se mu podařilo tak zblízka a tak jasně vidět nejen černý šat, nýbrž i mnichovu tvář a oči, vrátil se domů. V parku i v sadě klidně chodili lidé, v domě hráli. To znamená, že mnicha viděl jenom on. Hrozně rád by byl všechno vyprávěl Táně a jejímu tatínkovi, ale uvědomil si, že by jeho slova považovali za blouznění a to by je vylekalo. Raději bude mlčet. Halasně se smál, zpíval, tančil mazurku, bylo mu veselo a všichni, Táňa i hosté, shledávali, že má dnes jakýsi zvláštní výraz, rozzářený, nadšený, a že je velmi zajímavý. Po večeři, když hosté odjeli, šel Kovrin do svého pokoje a lehl si na pohovku. Chtěl přemýšlet o mnichovi. Ale za chvíli vešla Táňa.
Andrušo, přečtěte si tyhle otcovi články, píše znamenitě. To se ví, že znamenitě. Ozval se za ní Jegor Semjonič a nuceně se smál, styděl se. Podle mého jsou to skvostné články. Přečtěte si to, Andrušo, a domluvte tatínkovi, aby psal častěji. Mohl by sepsat úplnou příručku sadařství. Táňa odešla. Jegor Semjonič si sedl ke Kovrinovi na pohovku a hluboce si povzdechl. Tak, milý brachu, milý magistře, začal po krátké odmlce. Takhle tu hospodařím. Říkají, náš Pesocký má jablka jak hlava. Náš Pesocký se zmohl sadařením, zkrátka slavný a bohatý jako čubej. Ale otázka je, k čemu to všechno? Sad je opravdu krásný, vzorný. To není sad, to je celý ústav, který má velikou státní důležitost, protože je to, abych tak řekl, stupeň k nové éře ruského zemědělství a průmyslu. Ale k čemu to je? Co s tím? Dílo mluví samo za sebe. A tak já to nemyslím. Já se ptám, co bude se sadem, až zavřu oči. V takovém stavu, v jakém ho vidíš teď, se beze mne neuchová ani měsíc. Celé tajemství úspěchu není v tom, že sad je veliký a pracuje tam spousta dělníků, ale v tom, že mám svou práci rád. Rozumíš? Rád. Možná radši než sám sebe. Jen se podívej, všechno dělám sám. Pracuji od rána do noci, všechno očkování dělám sám, prořízku dělám sám, výsadbu, všechno, všechno sám. Až umřu, kdo se bude starat, kdo bude pracovat, záhradník, dělníci? Co? Tak ti to teda řeknu, chlapče. Úhlavním nepřítelem v našem oboru není zajíc, chroust nebo mráz, nýbrž, cizí člověk. A co Táňa, ozval se Kovrin a usmál se, ta přece nemůže být škodlivější než zajíc. Má sadařství ráda a rozumí mu. Ano, máš pravdu. Jestli po mé smrti připadne sad a ona bude hospodařit, nemohu si nic lepšího přát. Dobrá, ale co když se, nedej Bůh, vdá? To je právě to. Vdá se, přijdou děti, a na sad už nebude mít pomyšlení. Čeho se nejvíc bojím, že se vdá za nějakého chlapíka, který se ulakotí, pronajme sad, hokynářkám a všecko půjde k čertu, než se rok s rokem sejde. Ženské v našem oboru, to je bič boží. Starý pán si povzdechl a odmlčel se. Snad je to egoismus, ale upřímně řečeno, nechci, aby se Táňa vdala. Bojím se toho. Jezdí k nám tuhle ten hejsek s houslem a šmidla. Já vím, že si ho Táňa nevezme, to vím dobře, ale vidět ho nemohu. To koukáš, brachu, jaký jsem podivín, co? Nezapírám. Vstal, rozčileně přešel po pokoji a bylo vidět, že chce říci něco velmi závažného, ale nemůže se k tomu odhodlat. Já tě mám upřímně rád. A budu s tebou mluvit otevřeně. Odhodlal se konečně a strčil ruce do kapes. Řeknu ti to přímo. Ty jsi jediný člověk, kterému bych se nebál dát dceru. Jsi rozumný, máš srdce na pravém místě a nenechal bys moje milované dílo zahynout. Ale hlavní důvod. Mám tě rád jako syna. A jsem na tebe hrdý. Kdyby se mezi tebou a Táňou zapředl nějaký román, tak... Co? Byl bych moc rád a dokonce šťastný. Dobrou noc. Když Kovrin zůstal sám, lehl si pohodlněji a pustil se do článků. Jeden měl titul... O mezikultuře, druhý, ještě o očkování spícím očkem. A všechny ostatní
toho druhu. Vzpomněl si na Táňu, již se otcovi články tak líbí. Je drobná, bledá a hubená, že jsou jí vidět klíční kosti. Oči má široce otevřené, tmavé, chytré. Pořád jsou kamsi zahleděné a co si hledají. Chůzi má jako otec, drobnou, spěšnou. Jeho vorná ráda debatuje a přitom každou i sebe nevýznamnější větu provází výraznou mimikou a gestikulací. Kovrin začal číst dál, ale ničemu nerozuměl a nechal toho. Vstal a začal přecházet po pokoji. Teď myslel na černého mnicha. Napadlo ho, že jestli toho divného, nadpřirozeného mnicha viděl jen on sám, znamená to, že je nemocen a že má halucinace. Tento závěr ho polekal, ale ne nadlouho. Sedl si na pohovku a vzal hlavu do dlaní. Bránil se nepochopitelné radosti, naplňující celou jeho bytost. Potom se zas prošel po pokoji a zasedl k práci. Ale myšlenky, které se dočítal v knize, ho neuspokojovaly. Toužil po čemsi titánském, všeobsáhlém, úžasném. K ránu se svlékl a mechanicky ulehl do postele. Musel přece spát. Když se ozvaly kroky Jegora Semioniče odcházejícího do sadu, Kovrin zazvonil a poručil lokaji, aby přinesl víno. S rozkoší vypil několik sklínek červeného, pak si přetáhl přikrývku přes hlavu, vědomí se mu zatemnilo a usnul. Otec a dcera se často hádali a říkali si nepříjemné věci. Jednou ráno se zas v čemsi nepohodli. Táňa se dala do pláče a utekla do svého pokoje. Nevyšla ani k obědu, ani k svačině. Jegor Semionič se nejdřív tvářil vážně a uraženě, jako by chtěl dát najevo, že zájmy spravedlnosti a pořádku jsou mu nade všecko na světě, ale dlouho to nevydržel a klesl na mysli. Smutně se potuloval po parku a stále vzdychal, ach můj bože, a u oběda nepolkl ani sousto. Nakonec provinile s výčitkami svědomí zaklepal na zamčené dveře a nesměle zavolal. Táňo, Táňo. Ale za dveřmi mu odpověděl slabý, pláčem zmožený, přitom však rozhodný hlas. Nechte mě, prosím vás. Trápení domácích pánů se obráželo v celém domě, dokonce i na lidech, kteří pracovali v sadu. Kovrin byl ponořen do své zajímavé práce, ale nakonec i on toho měl dost, i jemu už to bylo trapné, a aby nějak rozptýlil obecnou chmurnou náladu, rozhodl se, že se do toho vloží a k večeru zaklepal u Táni. No ne, to je hanba. Začal žertovně a udiveně zíral na Tánin uplakaný, truchlivý obličej, plný červených skvrn. No ne, copak je to tak vážné? Kdybyste věděl, jak mě týrá, řekla a z velkých očí vytryskly hořké, hojné slzy. Jak se do mě hned pustil, pokračovala lomíc rukama. Já mu nic neřekla, nic, jen jsem mu povídala, že není zapotřebí trvalé držet zbytečné dělníky, když můžeme kdykoliv najmout nádeníky. Vždyť dělníci už celý týden nic nedělají. Já jsem povídala jen tohle a on hned začal křičet a tak mě urazil, tak strašně mě urazil. Zač? Dost, dost. Řekl Kovrin a poupravil jí účes. Pohádali jste se, poplakali a to stačí. Není dobře se tak dlouho hněvat.
Vždyť on vás má nesmírně rád. On mi zkazil celý život, vzlikala dál Táňa. Neslyším nic než křivdy a urážky. Považuje mě tu za zbytečnou. A co? Má pravdu. Zítra odsud odjedu a půjdu za telegrafistku. Ať má, co chtěl. Ale no tak už neplačte, Táňo. Oba jste prchliví a popudliví. Nemáte si co vyčítat. Pojďte, já vás smířím. Mluvil laskavě a přesvědčivě, ale ona nepřestávala plakat, škubala rameny a zatínala pěsti, jako by jí skutečně stihlo strašné neštěstí. Kovrinovi jí bylo líto tím víc, že se jí přece nepřihodilo nic hrozného a přesto tím tak hluboce trpěla. Jaká maličkost stačila učinit toto stvoření nešťastným na celý den, ba snad na celý život. A zatímco jí utěšoval, přemýšlel o tom, že kromě Táni a jejího otce by se svíčkou za bílého dne nenašel na celém světě člověka, který by ho miloval jako svého, jako člena vlastní rodiny. Nebýt těchto dvou lidí, možná by on, který ztratil otce i matku v útlém dětství, do smrti nepoznal, co je to upřímná něha a ona naivní, neuvažující láska, která poutá jen lidi velmi blízké, pokrevně spřízněné. A cítil, že jeho spola choré, pocuchané nervy se vzájemně přitahují s nervy této plačící, třesoucí se dívky, jako se přitahují železo a magnet. Nikdy by se už nedokázal zamilovat do zdravé, silné, červenolící ženy. Bledá, slabá, nešťastná Táňa se mu líbila. A s radostí ji hladil po vlasech a po ramenou, tiskl jí ruce a utíral slzy. Konečně přestala plakat. Ještě dlouho si stěžovala na otce a na svůj těžký, nesnesitelný život v domě. Úpěnlivě ho prosila, aby se vžil do její situace. Potom se začala znenáhla usmívat a vzdychat, že jí Bůh dal takový bídný charakter. Nakonec se hlasitě rozesmála, řekla, že je hloupá husa a vyběhla z pokoje. Když Kovrin za nějakou chvíli vyšel do sadu, otec a dcera už se spolu procházeli v aleji, jako by se nic nestalo, a oba pojídali osolený žitný chléb, protože jim oběma vyhládlo. Spokojen, že se mu tak podařila úloha smiřovače, vyšel Kovrin do parku. Seděl na lavičce a přemýšlel. Slyšel rachot kočáru a ženský smích. To přijížděli hosté. Když se v sadě začaly pokládat večerní stíny, jasně se ozvaly zvuky houslí a zpívající hlasy a tomu připomnělo černého mnicha. Kde asi, ve které zemi, nebo na které planetě se teď vznáší ten optický klam? Sotva si vzpomněl na legendu a ve fantazii si vybavil temný přízrak, který viděl na žitném poli. Spoza sosny přímo naproti, neslyšně a bez nejmenšího šelestu vyšel člověk, střední postavy s šedivou nepokrytou hlavou, celý v tmavém a bos jako žebrák, a v jeho bledé, jakoby umrlé tváři ostře vynikalo černé obočí. A tento žebrák nebo poutník, vlídně pokyvující hlavou, neslyšně přišel k lavičce a sedl si, a Kovrin v něm poznal černého mnicha. Chvíli hleděli jeden na druhého. Kovrin úžasle, mnich laskavě a jako tehdy trochu potměšile, jako kdyby měl něco za lůbem.
Vždyť si Fata Morgana, řekl Kovrin. Proč tu sedíš na jednom místě? To se neschoduje s legendou. To je jedno, odpověděl mnich po chvíli tichým hlasem a obrátil k němu tvář. Legenda, Fata Morgana i já, to všechno je výplod tvé předrážděné fantazie. Já jsem přízrak. To znamená, že neexistuješ? Zeptal se Kovrin. Myslí si, co chceš, řekl mnich a slabě se pousmál. Já existuji ve tvé fantazii a tvá fantazie je částí přírody. To znamená, že existuji také v přírodě. Máš velmi starou, chytrou a tolik výraznou tvář, jako bys skutečně žil víc než 1000 let, řekl Kovrin. Nevěděl jsem, že moje fantazie je schopna vytvářet takové vzácné jevy. Ale co si mě tak nadšeně prohlížíš, líbím se ti? Ano. Ty jsi jeden z těch nemnohých, kteří se právem nazývají vyvolení páně. Sloužíš věčné pravdě. Tvé myšlenky, tvé záměry, tvá obdivuhodná věda a celý tvůj život nesou na sobě božskou nebeskou pečeť, poněvadž jsou zasvěceny rozumu a kráse, to jest tomu, co je věčné. Ty jsi řekl věčné pravdě, což pak je lidem dostupná a potřebná věčná pravda, když není věčný život? Věčný život je, řekl mnich. Ty věříš v lidskou nesmrtelnost? Ovšemže. Vás lidi očekává veliká, skvělá budoucnost. A čím více je na zemi takových lidí, jako jsi ty, tím dříve se tato budoucnost uskuteční. Bez vás, vyznavačů vyšších principů, kteří žijete uvědoměle a svobodně, by lidstvo bylo nicotné. Kdyby se vyvíjelo přirozeným pořádkem, dlouho by ještě čekalo na konec své pozemské historie. Kdežto vy je o několik tisíciletí dříve uvedete do království věčné pravdy. A v tom je vaše vznešená zásluha. Vy zosobňujete boží požehnání, které spočinulo na lidech. Kdybys věděl, jak příjemné je tě poslouchat, řekl Kovrin a samou spokojeností si mnul ruce. To mě těší, řekl mnich. Jenže já vím, že až zmizíš, bude mě znepokojovat otázka, proč se mi zjevuješ? Jsi přízrak, halucinace? Jsem tedy duševně chorý? Nenormální? A i kdyby tomu tak bylo, co z toho? Jsi nemocen, protože jsi pracoval nad své síly a vyčerpal ses. Ale to znamená, že jsi své zdraví přinesl za oběť ideji. A není daleko chvíle, kdy ji odevzdáš i život sám. Co lepšího si je možno přát? To je cíl, k němuž směřují všechny z hůry nadané šlechetné povahy. Jestliže vím, že jsem duševně chorý, jak mohu sám sobě věřit? Což ty víš, zda geniální lidé, kterým věří celý svět, také neviděli přízraky? Učenci teď tvrdí, že genialita je příbuzná šílenství.
Můj milý, zdraví a normální jsou jen všední, stádní lidé. Úvahy o nervózním věku, vyčerpanosti, degeneraci a podobně mohou vážně zneklidňovat jen ty, kdo vidí cíl života v přítomnosti, tedy stádní lidi. Ale Římané říkali mens sana in corpore sano. Není pravda všechno, co říkali Římané nebo Řekové. Vzrušení, euforie, extáze, všechno, co odlišuje proroky, básníky, mučedníky, ideje od obyčejných lidí, to se protiví živočišné stránce člověka, totiž jeho fyzickému zdraví. Opakuji. Chceš-li být zdrav a normální, jdi do stáda. To je zvláštní. Ty opakuješ, co mě samotného často napadá, řekl Kovrin, jako bys vyslídil a odposlouchal mé tajné myšlenky, ale nemluvme o mně. Co rozumíš pod pojmem věčná pravda? Mnich neodpověděl. Kovrin se na něj podíval a nerozeznal tvář. Její tahy se zamžily a rozplývaly se. Pak začala mnichovi mizet hlava, ruce, jeho trup splynul s lavičkou a s večerní tmou a ztratil se na dobro. Halucinace skončila, řekl Kovrin a zasmál se. Škoda. Šel domů veselý a šťastný. To málo, co mu řekl černý mnich, lichotilo ne jeho samolibosti, nýbrž celé duši, celé jeho bytosti. Být vyvolencem, sloužit věčné pravdě, stát v řadě těch, kteří o několik tisíciletí dříve učiní lidstvo hodným Božího království a tím je zbaví několika zbytečných tisíciletí boje, hříchu a utrpení. Dát ideji vše, mládí, síly, zdraví, být hotov položit život za všeobecné dobro. Jaký vznešený, jaký šťastný úděl. Myslí mu proběhla jeho minulost, čistá, bezúhonná, plná práce. Vzpomněl si na to, čemu se učil a čemu sám učil druhé a usoudil, že v mnichových slovech nebylo nic přehnaného. Parkem mu šla vstříc Táňa. Měla už jiné šaty. Vy jste tady, řekla, a my vás hledáme a hledáme, ale co je vám? Podívila se, když viděla jeho rozzářenou tvář a oči plné slz. Co je to s vámi, Andrej? Jsem spokojený, Táňo, řekl Kovrin a položil jí ruce na ramena. Jsem víc než spokojený, jsem šťastný. Táňo, milá Táňo, vy jste moc sympatické stvoření. Milá Táňo, já jsem tak rád. Vroucně jí políbil obě ruce a pokračoval. Právě jsem prožil radostné, kouzelné, nadpozemské chvíle, ale nemohu vám všechno vyprávět, poněvadž byste mě prohlásila za šílence, nebo byste mi nevěřila. Pohovořme si o vás, má milá, dobrá. Táňo, já vás mám rád. Už jsem si zvykl na ten pocit, vaše blízkost, naše setkávání desetkrát za den se staly potřebou mé duše. Nevím, jak se bez vás obejdu, až odjedu domů. A cože, zasmála se Táňa, zapomenete na nás za dva dny, my jsme malí lidé, když to byste velký člověk. Ne, mluvme vážně, řekl Kovrin. Vezmu vás sebou, Táňo. Ano, pojedete. Chcete se stát mou ženou? A což, řekla Táňa,
A už se zas chtěla smát, ale smích se neozval a na tvářích vystoupil rumněnec. Začala prudce odechovat a honem vykročila, ale ne k domu, nýbrž dál do parku. To mě nenapadlo, na to jsem nepomyslela, zíkala a jako v zoufalství tiskla sepjaté ruce a Kovrin šel za ní, stále s tím rozzářeným výrazem a říkal, toužím po lásce, která by mě celého poltila. A takovou lásku mi můžete dát jen vy, Táňo, já jsem šťastný. Táňa celá zmámená se přikrčila, schoulila a jakoby rázem zestárla o 10 let. Jemu se však zdála hezká. Hlasitě vyjádřil své nadšení. Jste krásná. Když se Tánin otec od Kovrina dozvěděl, že nejen, že byl zapředen románek, ale že dokonce bude svatba, dlouho přecházel z kouta do kouta a snažil se skrýt rozčilení. Ruce se mu začaly třást, krk mu naběhl a zrudl, dal si zapřáhnout dostihovou dvojkolku a kam si odjel. Táňa viděla, jak švihl koně a narazil si čapku až skoro na uši. Dovtípila se, jak mu je, zamkla se ve svém pokoji a proplakala celý den. Ve sklenicích už dozerály broskve a slíny. Balení toho jemného a choulostivého nákladu a odeslání do Moskvy vyžadovalo mnoho pozornosti, námahy a starostí. Protože léto bylo velmi parné a suché, bylo potřeba zalévat každý strom, na což se vynaložilo mnoho času a pracovní síly. Objevila se spousta housenek, které dělníci, i sám Jegor Semjonič a Táňa, rozmačkávali přímo prsty, což se Kovrinovi velice hnusilo. Při tom všem už bylo nutno přijímat objednávky na podzim, na ovoce a stromky a vést rozsáhlou korespondenci. A v nejpernější době, kdy nikdo neměl volnou chvilku, nastaly polní práce, které vzali zahradě přes polovinu dělníků. Jegor Semjonič, silně osmahlý, utrmácený a zlostný, jezdil tryskem hned do sadu, hned na pole a křičel, že ho přivádějí na mizinu a že si vpálí kulku do hlavy. A k tomu teď přistoupil shon s výbavou, které Pesockých přikládali velikou důležitost. Zcvakání nůžek, hrčení šicích strojů, páry z žehliček a z vrtochů modistky, nervózní, urážlivé dámy, šla všem v domě hlava kolem. A jako naschvál den co den přijížděli hosté, které bylo třeba bavit, krmit, ba i nechávat na noc. Ale celá tato robota přešla nepozorovaně, jako v mlze. Táňa měla pocit, jako by jí láska a štěstí překvapily zčista jasna. Třeba, že od 14 let byla Bůh ví proč přesvědčena, že se Kovrin ožení právě s ní. A tak byla celá nesvá, žasla, nevěřila. Najednou se jí zmocní taková radost, že by vylétla ráda do oblak a tam se modlila k Bohu. Ale tu si uvědomí, že v srpnu se bude muset rozloučit s rodným hnízdem a opustit otce. A nebo Bůh ví, odkud přijde myšlenka, že ona, nicotná a povrchní, není hodna tak velikého člověka, jako je Kovrin. A tu odchází do svého pokoje, zamyká se a hořce pláče celé hodiny. A když jsou v domě hosté, najednou se jí zdá, že je Kovrin učiněný krasavec a že všechny ženy jsou do něj zamilovány a závidí jí ho. A tu je plná nadšení a hrdosti, jako by jí u nohou ležel svět, ale stačí, aby se na některou slečnu vlídně usmál a už se třese žárlivostí, odchází do svého pokoje a zase pláče. Ty nové pocity jí dokonale ovládly. Otci pomáhala mechanicky a nevnímala broskve, slívy, ani dělníky, ani to, jak rychle ubíhá čas.
Stániným otcem se dálo téměř totéž. Pracoval od rána do noci, stále kam si spěchal, býval vztekem bez sebe, rozčiloval se, ale to všechno v jakémsi kouzelném polosnu. Jako by v něm už byli dva lidé. Jeden byl pravý, Jegor Semjonič, který se zlobil a chytal se za hlavu, když mu zahradník hlásil různé nepořádky, a druhý, nepravý, jako by podnapilý, který najednou v půli slova přerušil hovor o práci, vzal zahradníka za rameno a mumlal: říkej si, co chceš, ale krev znamená mnoho. Jeho matka byla obdivuhodná, nesmírně ušlechtilá a inteligentní žena. Byl to požitek dívat se na její dobrou, upřímnou a milou tvář. Hotový anděl, krásně kreslila, psala verše, mluvila 5 cizími jazyky, zpívala. Chudinka umřela na souchotiny, dej jí pánbu věčnou slávu. Nepravý Jegor Semjonič si povzdechl a po chvíli pokračoval. Když byl Andriuša ještě chlapec a vyrůstal tady u mne, měl zrovna takový upřímný a milý andělský obličej. I pohled, řeč a pohyby má stejně půvabné a jemné jako ona. A rozum? Nad jeho rozumem jsme vždycky žasli. Musí se uznat, nadarmo není magistr. A počkejte, co z něj bude za 10 roků, kam se na něj budeme hrabat. A tu se pravý Jegor Semjonič vzpamatoval, zakoulel očima, chytil se za hlavu a zařval: mizerové, všechno jen zkazí, zbřídí, zhyzdí, zničili sát je posadě. Ale Kovrin pracoval s dřívější horlivostí a schonu si nevšímal. Láska jen přilila olej do ohně. Po každé schůzce s Táňou odcházel nadšený a šťastný do svého pokoje a se stejnou vášní, s jakou právě líbal Táňu a vyznával jí lásku, chápal se knihy nebo svého rukopisu. Co říkal černý mnich o vyvolencích páně, věčné pravdě, skvělé budoucnosti lidstva a tak dál, to dodávalo jeho práci zvláštní, neobyčejný význam a naplňovalo jeho duši pýchou, vědomím vlastní velikosti. Jednou nebo dvakrát týdně se v parku nebo v domě setkával s černým mnichem a dlouze s ním rozprávěl, ale toho nelekalo. Naopak ho to uvádělo v nadšení, neboť byl už pevně přesvědčen, že taková vidění mívají jen vyvolení, vynikající lidé, kteří se zasvětili ideji. Jednou se mnich objevil v čase oběda a usedl v jídelně u okna. Kovrin se zaradoval a velmi obratně zapředl s Táňou a jejím otcem hovor o tom, co by mohlo mnicha zajímat. Černý host naslouchal a vlídně pokyvoval hlavou a Jegor Semjonič a Táňa také naslouchali a vesele se usmívali, netušíce, že Kovrin nemluví s nimi, ale se svou halucinací. Nepozorovaně se přiblížil půst a brzy po něm den svatby, kterou na naléhavé přání nevěstina otce oslavili hlučně, to jest nesmyslným hýřením, trvajícím 2 dny a 2 noci. Projedli a propili skoro 3000. Ale vinou mizerné kapely, hlučných přípitků a pobíhání lokajů pro samý rámus a zmatek neocenili chuť drahých vín ani báječných lahůdek, objednaných až z Moskvy.
Jedné dlouhé zimní noci ležel Kovrin v posteli a četl francouzský román. Chudinka Táňa, kterou z nezvyku žít ve městě, večer co večer bolela hlava, už dávno spala a tu a tam v blouznění pronášela jakési nesouvislé věty. Odbyly 3 hodiny. Kovrin zhasil svíci a ulel. Dlouho ležel se zavřenýma očima, ale ne a ne usnout. Proto zdálo se mu, že v ložnici bylo příliš horko a Táňa blouznila. V 4:30 zase rozsvítil svíčku a v tu chvíli spatřil černého mnicha, který seděl v křesle u postele. Buď zdrav, řekl mnich, trochu se odmlčel a pak se otázal, o čem teď přemýšlíš? O slávě, o štěstí, o radosti. Hodiny odbyly 5 a Kovrin seděl na posteli a vykládal mnichovi. Zdá se mi těžko k uvěření, že od rána do noci pociťuji jen a jen radost, která mě zcela naplňuje a přehlušuje všechny ostatní pocity. Nevím, co je to, smutek, stesk nebo nuda, trpím třeba nespavostí, ale nenudím se vážně. Začínám mít pochybnosti. Ale proč? Podivil se mnich. Což pak radost je nadpřirozený pocit? Což pak nemá být normálním stavem člověka? Čím výše je člověk v rozumovém a mravním vývoji, tím je svobodnější, tím více požitků mu život poskytuje. Ale co až se najednou bohové rozhněvají? Zažertoval Kovrin a zasmál se. Jestli mi odejmou pohodlí a přinutí mě mrznout a hladovět, bude mi to sotva pochuti. Táňa se zatím probudila a s údivem a hrůzou hleděla na muže. Hovořil, obracel se ke křeslu, gestikuloval a smál se, oči se mu leskly a v jeho smíchu bylo cosi podivného. Andrej, s kým to mluvíš? Zeptala se a chytila ho za ruku, kterou vstál k mnichovi. No řekni, s kým? Co? S kým? Zarazil se Kovrin. Tuhle, s ním. Tuhle sedí, řekl a ukázal na černého mnicha. Nikdo tu není. Nikdo. Andreji, ty jsi nemocný. Táňa objala muže a přitiskla se k němu, jako by ho chránila před přízraky a zakryla mu oči dlaní. Jsi nemocný, vzlikla. A roztřásla se po celém těle. Odpust, miláčku, ale já už si dávno všimla, že je s tebou něco v nepořádku. Ty jsi nemocný, Andrejušo. Její chvění se přeneslo i na něj. Ještě jednou se podíval na křeslo, které už bylo prázdné. Najednou pocítil slabost v rukou i nohou, ulekl se a začal se oblékat. To nic, Táňo, to nic. Blekotal celý roztřesený. Opravdu jsem trochu nemocný, je na čase, abych si to přiznal. Já už si dávno všimla. I tatínek si všiml, zadržovala vzliky. Mluvíš sám se sebou, tak divně se usmíváš. Nespíš, o bože. Můj bože, zachraň nás, pronesla s hrůzou. Ale neboj se, Andrejušo, neboj se, pro boha, neboj se. Také se začal oblékat. Teprve teď při pohledu na ní pochopil Kovrin celé nebezpečí. Pochopil, co znamená černý mnich a jeho rozhovory s ním. Teď mu bylo jasné, že je šílený. V 9 ráno mu navlékli svrchník a kožich, omotali ho šálou a vezli ho kočárem k lékaři. Začal se léčit. Zase přišlo léto a lékař Kovrinovi nařídil, aby jel na venkov.
Už se uzdravil. Přestal vídat černého mnicha. Už zbývalo jen upevnit fyzické síly. U tchána navsypil hodně mléka, pracoval jen 2 hodiny denně, nepil víno a nekouřil. V předvečer svatého Eliáše sloužili v domě večerní mši. Když Ďáček podal knězi kadidelnici, v prostorném starém salonu bylo najednou cítit hřbitovní vůni a Kovrina pojal stesk. Vyšel do sadu. Nevšímaje si nádherných květin, trochu se prošel po zahradě, poseděl na lavičce a pak se prošel parkem. Když došel až k řece, sestoupil dolů a tam zůstal stát a zamyšleně hleděl na hladinu. Chmurné sosny s kosmatými kořeny, kterého loni viděli tak mladého, veselého a čilého, si teď nešeptali. Stáli nehybně a němně, jako by ho nepoznávali. A vskutku hlavu má ostříhanou, krásné dlouhé vlasy jsou ty tam, chůzi má malátnou, obličej proti loňsku plnější a bledší. Po lávce přešel na druhou stranu. Tam, kde bylo loni žito, ležel teď v řadách pokosený oves. Slunce už zašlo a na obzoru plála široká, rudá záře, věštící na zítřek větrné počasí. Bylo ticho. S pohledem upřeným tím směrem, kde se minulého roku poprvé zjevil černý mnich, postál Kovrin asi 20 minut, dokud červánky nezačaly hasnout. Když se zemdlený a nespokojený vrátil domů, bylo už po mši. Táňa s otcem seděli na schodech terasy a pili čaj. O čem si hovořili, ale když ho spatřili, rázem zmlkli a on jim vyčetl z tváří, že hovořili o něm. Myslím, že už bys měl jít pít mléko, řekla Táňa muži. Ne, dost času, odpověděl Kovrin a posadil se na první schod. Pij sama, já nechci. Táňa si polekaně vyměnila pohled s otcem a provinile řekla, sám přece víš, že ti mléko prospívá. Ovšem, velice mi prospívá, usmál se Kovrin. Gratuluji vám. Od pátku jsem přibral libru na váze. Sevřel hlavu do dlaní a teskně řekl, proč? Proč jste mě léčili? Promové přípravky, nečinnost, teplé koupele, dohled, malomyslný strach z každého doušku, z každého kroku. Tohle ze mě nakonec udělá idiota. Šílel jsem, měl jsem. Slavo mám, za to jsem byl ale veselý, čilý a dokonce i šťastný. Byl jsem zajímavý a originální. Teď jsem rozvážnější a solidnější. Za to takový jako všichni. Jsem průměr. Mrzí mě život. O, jak nelítostně jste se mnou naložili. Mýval jsem halucinace. Ale komu to překáželo? Ptám se, komu to překáželo? Bůh ví, co to mluvíš, vzdechl Jegor Semjonič. Ani poslouchat se to nechce. Tak neposlouchejte. Přítomnost lidí, zejména manželčina otce, teď Kovrina dráždila. Odpovídal mu suše, chladně a dokonce hrubě. A jinak se na něho nepodíval, nežli posměšně a nenávistně. Jak šťastní byli Buda a Mohamed nebo Shakespeare, že je hodní příbuzní a doktoři neléčili s extází a inspirací, pokračoval Kovrin. Kdyby byl Mohamed užíval na nervy bromid dracelný, pracoval jen 2 hodiny denně a pil mléko, zůstalo by po tomto skvělém muži zrovna tak málo, jako po jeho psovi.
Doktoři a hodní příbuzní způsobí nakonec to, že lidstvo otupí, průměrnost bude považována za genialitu a civilizace zahyne. Kdybyste věděli, jak jsem vám vděčný. Cítil silné rozčilení a rychle vstal a šel do domu, aby zbytečně ještě něco nedodal. Bylo ticho a otevřenými okny vála ze sadu vůně tabáku a jalapy. V rozlehlém temném saloně padaly na podlahu a na klavír zelené skvrny měsíčního svitu a Kovrin si připamatoval nadšené chvíle loňského léta, kdy právě tak voněla jalapa a do oken svítil měsíc. Aby přivolal loňskou náladu, šel rychle do pracovny, zapálil si silný doutník a poručil sluhovi, aby přinesl víno. Ale z doutníku měl v ústech hořko a odporně a víno nemělo tu chuť jako loni. A co znamená nezvyk? Z doutníku a dvou doušků vína se mu zatočila hlava a rozbušilo srdce. Takže si musel vzít bromid draselný. Táňa mu řekla, než ulehla. Otec tě zbožňuje. Ty se na něj Bůh ví, proč zlobíš a toho ničí. Podívej se, vždyť stárne ne ze dne na den, ale z hodiny na hodinu. Moc tě prosím, Andreji, při Bohu, při tvém neboštíku otci, pro můj klid. Buď na něj hodný. Nemohu a nechci. Ale proč, otázala se Táňa a celá se roztřásla. Vysvětli mi, proč? Protože je mi nesympatický. To je všechno, řekl Kovrin a nedbale pokrčil rameny. Ale nebudeme o něm mluvit, je to tvůj otec. To nemohu, nemohu pochopit, vzdechla Táňa. Tiskla si spánky a zadívala se do jednoho bodu. U nás v domě se děje něco nepochopitelného, něco strašného. Ty ses změnil, jsi někdo docela jiný. Ty, inteligentní, neobyčejný člověk, ty se rozčílíš kvůli hlouposti, jenom se hašteříš. Rozčilují tě takové maličkosti, že se někdy jen divím a nemohu uvěřit. Jsi to ty? Ale nic, nic, jenom se nezlob, nezlob se. Pokračovala poděšená vlastními slovy a líbala mu ruce. Jsi chytrý, hodný, ušlechtilý, vím. Budeš k tatínkovi spravedlivý, vždyť je to takový dobrák. Není to dobrák, ale dobráček. Strejci z Vaudevillu, jako je tvůj pan otec, velice pohostinní a podivínští, s tlustými dobráckými obličeji, mě kdysi dojímali. Rozesmáli mě na jevišti nebo v povídkách, ale v životě jsou mi protivní. Jsou to egoisti do morku kostí. Nejprotivnější je mi na nich ta jejich blahobytnost, ten jejich žaludeční, dočista býčí, anebo kančí optimismus. Táňa si sedla na postel a položila hlavu na polštář. To jsou muka, řekla. A z jejího hlasu bylo znát, že je krajně vyčerpaná a že jenom stěží mluví. Už od zimy ani jedna klidná chvíle. Vždyť je to hrůza, bože můj. Ano, ovšem, já jsem Herodes a ty a tvůj tatíček betlemská nevinátka. Ovšem. Jeho obličej se zdál Táně ošklivý a nepříjemný. Nenávist a posměšný výraz mu neslušeli. Už dříve pozorovala, že se mu z něj cosi vytratilo, jako by se mu s ostříháním změnil i obličej. Měla chuť říci mu něco urážlivého, ale jakmile se přistihla při nepřátelském pocitu, ulekla se a odešla z ložnice. Kovrin dostal samostatnou katedru. Úvodní přednáška byla stanovena na 2. prosince a byla o tom vyvěšena vyhláška na chodbě univerzity. Ale v určený den se Kovrin telegraficky omluvil, že pro nemoc přednášet nebude. Dostal chrlení krve.
Už dříve plival krev, ale tak dvakrát do měsíce se stávalo, že krev tekla hojně a to pak neobyčejně slábl a upadal do strnulosti. Nemoc ho nijak zvlášť neděsila, poněvadž věděl, že jeho nebožka matka snížila celých 10 let, možná i víc. I lékaři ujišťovali, že to není nebezpečné, jen mu radili, aby se nerozčiloval, vedl pravidelný život a příliš se nevyčerpával mluvením. V lednu zase nepřednášel z téhož důvodu a v únoru už bylo pozdě začínat běh. Nezbylo, než počkat do podzimu. Kovrin už nežil s Táňou, nýbrž s jinou ženou, která byla o 2 roky starší než on a pečovala o něj jako o dítě. Byla to mírná žena, pokojné mysli. Ochotně se jí podřizoval a když Varvara Nikolajevna, tak se jeho družka jmenovala, rozhodla, že ho odveze na Krym, souhlasil, třeba že cítil, že z této cesty nevzejde nic dobrého. Přijeli do Sevastopolu večer, zůstali na noc v hotelu, aby si odpočinuli a zítra odjeli na Jaltu. Cesta je oba unavila. Varvara Nikolajevna popila čaj, uložila se k spánku a brzy usnula. Ale Kovrin si nelehl. Ještě doma, hodinu před odjezdem na nádraží, dostal dopis od Táni, ale netroufal si ho otevřít. Teď ho měl v postraní kapse a myšlenka na něj ho nepříjemně jitřila. Svůj sňatek s Táňou považoval teď upřímně, z hlouby duše za omyl. Byl rád, že se s ní definitivně rozešel a vzpomínka na tuto ženu, která se nakonec proměnila v živou mrtvolu, jako by v ní umřelo všechno, kromě velkých, upřeně hledících, moudrých očí, vzpomínka na ní v něm budila jen lítost a zlost na sebe. Rukopis na obálce mu připomněl, jak byl před 2 roky nespravedlivý a krutý, jak se na zcela nevinných lidech mstil za svou duševní prázdnotu, zmrzelost, osamělost a nespokojenost se životem. Zároveň si vzpomněl, jak jednou trhal na malé kousky svou disertační práci a všechny články napsané v době nemoci, jak je vyhazoval oknem a jak se útržky nesené větrem zachytávaly na stromech a květinách. V každé řádce pochybné, ničím neodůvodněné nároky, lehkomyslné zanícení, troufalost slabomam. To na něho působilo takovým dojmem, jako by četl soupis svých hanebností. Ale když byl poslední sešitek roztrhán a vyletěl oknem, najednou ho pojala zlost a hořkost. Šel k Táně a zasypal jí spoustou nepříjemných slov. Bože můj, jak jí týral. Jednou jí chtěl způsobit bolest a řekl jí, že její otec hrál v jejich vztahu nehezkou úlohu, protože ho prosil, aby si ji vzal. Igor Semjonič to nečekaně zaslechl. Vběhl do pokoje a zoufalstvím nemohl ze sebe vypravit slovo, jen přešlapoval na místě a nějak divně mručel, jako by mu zdřevěnil jazyk. Táňa spatřila otce. Vykřikla srdcerivným hlasem a padla do mdlob. Bylo to ošklivé. To všechno Kovrina napadlo při pohledu na známý rukopis. Vyšel na balkon. Bylo mírné, teplé počasí a bylo cítit vůni moře. Kouzelný záliv zrcadlil měsíc a světla a měl barvu, pro niž lze těžko najít jméno. Byl to něžný a měkký odstín mezi tmavomodrou a zelenou. Místy měla voda barvu modré skalice. Místy se zdálo, že měsíční světlo zhoustlo a naplňuje záliv místo vody. Ve všem však takový soulad barev, taková mírná, pokojná a vznešená nálada. V přízemí pod balkonem byla zřejmě otevřená okna, protože bylo jasně slyšet ženské hlasy a smích patrně. Tam byl večírek. Kovrin se přemohl, rozpečetil dopis,
Šel do pokoje a četl. Právě zemřel můj otec. Za to vděčím tobě, protože ty jsi ho zabil. Náš sad hyne, už v něm hospodaří cizí lidé. Děje se tedy právě to, čeho se ubohý otec tak bál. Za to vděčím také tobě. Nenávidím tě z celé duše a přeji ti, abys co nejdříve zašel. Tolik trpím. Mou duši zžírá nevýslovná bolest. Buď proklet. Považovala jsem tě za výjimečného člověka, za genia, milovala jsem tě, ale ukázalo se, že jsi šílenec. Kovrin nemohl dále číst. Dopis roztrhal a zahodil. Zmocnil se ho nepokoj podobný strachu. Za španělskou stěnou spala Varvara Nikolajevna a bylo slyšet, jak oddechuje. Z přízemí doléhaly ženské hlasy a smích, ale jemu se zdálo, že kromě něho není v celém hotelu živé duše. Z toho, že ho nešťastná, hořem ubitá Táňa proklínala a přála mu, aby zašel, jímal Kovrina děs a ukradkem pozoroval dveře, jako by se bál, že do pokoje vstoupí a znovu se ho zmocní ona neznámá síla, která za pouhé dva roky způsobila tolik pohrom v jeho životě a v životě jeho blízkých. Ze zkušenosti věděl, že rozrušíli se nervy, nejlepším prostředkem k uklidnění je práce. Musí si sednout ke stolu a za každou cenu se přinutit k nějakému soustředěnému přemýšlení. Přemítal, jak mnoho si život bere za ty nepatrné a všední požitky, které může člověku poskytnout. Například k tomu, aby ke čtyřicítce dostal samostatnou katedru, mohl být obyčejným profesorem a mdlým, nudným, těžkým jazykem, vykládat obyčejné a přitom cizí myšlenky, zkrátka k tomu, aby dosáhl postavení, průměrného vědce musel 15 let studovat, pracovat dnem i nocí, překonat těžkou duševní chorobu, přestát nevydařený sňatek a napáchat spoustu všelijakých hloupostí a nespravedlností, na něž by bylo lepší zapomenout. Teď si jasně uvědomoval, že je prostřednost sama. A ochotně se s tím smiřoval, neboť byl toho názoru, že každý člověk má být spokojený s tím, čím je. Už by se byl tím přemítáním uklidnil, ale roztrhaný dopis se bělal na podlaze a bránil mu, aby se soustředil. Vstal od stolu, sebral útržky dopisu a vyhodil je oknem, ale od moře zavál větřík a útržky se rozsypaly po okenním rámu. Znovu se ho zmocnil nepokoj podobný strachu. Zas se mu začalo zdát, že kromě něho není v hotelu živá duše. Vyšel na balkon. Zátoka jako by byla živá. Hleděla na něj spoustou modrých, inkoustových, tyrkysových a ohnivě rudých očí a vábila ho k sobě. Skutečně bylo horko a dusno a neškodilo by se vykoupat. V přízemí pod balkonem se najednou ozvaly housle a zpěv dvou něžných hlasů. Bylo to cosi známého. V romanci, kterou dole zpívali, se mluvilo o jakési dívce chorobné obraznosti, která slyšela celou noc v sadě tajemné zvuky a poznala, že je to nebeská harmonie, nám smrtelníkům nepochopitelná. V Kovrinovi se zatajil dech. Srdce se mu sevřelo steskem a v prsou se mu zatřepotala kouzelná, sladká radost, na niž už dávno zapomněl. Na druhé straně zátoky se objevil vysoký černý sloup, podobný vichru nebo smršti. Strašnou rychlostí se pohyboval přes zátoku směrem k hotelu, byl pořád menší a tmavší a Kovrin mu sotva stačil uhnout z cesty. Mnich s nepokrytou šedivou hlavou a s černým obočím, bos s rukama skříženýma na prsou, proletěl kolem a zůstal stát uprostřed pokoje. Proč jsi mi nevěřil? Zeptal se vyčítavě a vlídně se zadíval na Kovrina.
Kdybys mi tenkrát uvěřil, že jsi génius, nebyl bys tyto dva roky prožil tak smutně a uboze. Kovrin už věřil, že je genius a boží vyvolenec. Živě si připomněl všechny své dřívější rozhovory s černým mnichem a chtěl promluvit, ale krev mu tekla z hrdla přímo na prsa a on, nevěda co dělat, jezdil rukama po prsou a manžety se mu smáčely krví. Chtěl zavolat Varvaru Nikolajevnu, která spala za španělskou stěnou, vynaložil všechno úsilí a pronesl: Táňo. Svalil se na podlahu, zvedl se na ruce a zase zavolal. Táňo. Volal Táňu. Volal velký sad s nádhernými květinami skropenými rosou. Volal park. Sosny s kosmatými kořeny. Žitné pole. Svou báječnou vědu, své mládí, odvahu, radost. Volal život, který byl tak krásný. Na podlaze před obličejem viděl velikou kaluž krve a slabostí už nemohl ze sebe vypravit jediné slovo, ale celou jeho bytost naplnilo nevýslovné, nekonečné štěstí. Dole pod nimi hráli serenádu a černý mnich mu šeptal, že je génius a umírá jenom proto, že jeho slabé lidské tělo už ztratilo životní rovnováhu a nemůže dál být schránkou génia. Když se Varvara Nikolajevna probudila a vyšla za španělskou stěnu, byl už mrtvý. Na tváři mu utkvěl blažený úsměv.